No, prohraný, jakhle, do toho. Ježišmarja, fuj, useknuté hlavy. No, když jsme tady jednu hlavičku mohli dát. Ne, nebo ne, nejsem žádný chluťas. Orlí zástava. Zástavy. Štíty. Ne, no, chcete štít. Nevím, kam se dává. Jo, sem. Sem. Lajky. Zástavy, kam se dávají. Přeji se sem dát nebo dát. A hele, se. Co se našlo? A tady se našlo, jak to vypadá. No, teda. No, tady dá, no. Mám dát to odlít zástavu. Nevím žádný, co není, smutící. To je jedno. Tady potřebuji. Jen jsem vám to chtěl zkrášlit. A když mi nechci to. Tak vám to myslím dám. Tak. Jebu na to. Takže co tady je? Strojářský cech. Čemu to? Krčma. Krčma. To vlastně je docela dobrá věc. Sentiment is warm towards you, my liege. Tak dám. Já bych se byl nespokojený. Má to tak dobrý krále, ty. Ale jestli se po tady tomu bude dát chodit, ale. Aha. Co vy tady? Tak já chci jít sem. Zase počkám, až je tady vybuch. Nebo? Ne. Jo. Je, ono to zmizlo. Kam se to podělo? O, záhada nevyřešena pro nedostatek důkazů. Takže... případ uzavřen. Nikdo... neví se, kdo to zboural, takže... se to asi zbouralo samo. Can't place that there, my lord. Buď ticho, ty žide. Tak. Tak. No, tak. Tady si dáme. Stojaj. Kde jsou lovecký srub, co? Signální věž, k čemu ne? No, já řeším. Ne, že co bak tady máme? Au. Au. Ah, to je asi nejvíc míru. Jenom... ne, počkáme by tu. Wow. Hranice, jo. A skřipec. No ne. Popravčí špalek. No se podíváme. No, onem. Já. Tady krají zeleninu místo hlavy, jo. Popravit. No tak. Proč?
to je přece pozitivní. Dobře, hned vedle tam tady zahrádku. Orchidejkou zahrádku. Další, jde jeden. A jsem dali jednu zahrádku. Mají lidi radost. Takže. Jsem neválčící národ. Ne, vzáce. Nemůžu hru ukončit. Napadlo, že v Crusaderu vždycky byly takový... Uj. Takový... Že dáte F3, nebo co to bylo. A tam jste měl na výběr, že třeba na sebe chcete poslat vojska, tak udělat ty kravinky. Já to tady nevidím, to mě mrzí. Ale to nevadí. Co tady? Takže, Dunion. Skvělá, jo, to je, čeká, tady někde odkudy vlastně. Trh. Tady nic nenabídne, děkuju. Aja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 j
Tak, tak. Can't place that there, drž. My lord. Nadělím jídla, až budete hlady přežáním, ne, to umírat, jo. Tak, ale. Tak. Chmel něco. No, tím se musím najít, ale jo, já on tu radost udělám. What needed your lordship? Bože, jak si dovolete něco takového říkat. My nemáme... Počkat. Co když jsou? Počkej, kdo to bylo? To bylo ale ve dvě dvojice, takový ten hlídač, co hlídá, aby teda nebude zvadit. A to tady snad není. No, to asi zrušili. No, tím líp, aspoň nemůžu muset. Uj. Uj. Taxes are coming in, my lord. It's good to see the treasury is increasing. Oh, to ne, takhle, nežerte se. A, ah, to jsou moje penízky, lidi. Židí. Jo, nic nedá. Krom, mějte, pracujte. Tak buďte v ohladu, prosím vás. Buďte v ohladu. Chatereč, svíčko, svý kostel. Co? Jo, to jsem chtěl. Ole, musím vymít. Zelení nová zahrada, očí. Kreče, svý, takže, takže. To jsme si mohli postavit. Postavit. Tady ten, kde to je? Pivovar. Bylo zajímavý, že si by nám... Hele, máme nějak hodně kamení. Jo, jo, hele, tady jsem. Že bych sem tady ještě udělal nějaký ty, se mnou, tady ty. Wow, velká věž. To ne, je moc velký. Ten proč si říká velká věž. Už to nejde sem. Židi. No tam nejde. Takováhle prděvečka tam, no, si jsem chtěl ještě doříct, že tam určitě půjde. No, co? A bude prděvečka. Tak. Už bylo, no, ještě tady už nejde.
Tak a odsud budou tady dohlížet na všechny, si dělají svou práci. Efektivně. Tak. Tak. Tak se dělá vchod do toho. Tak. Tak. Tak, velká věž. Měla schody. The granary is empty, sire. No, nevím. Koho to zajímá, prosím tě, koho to zajímá. Ať jsou ohledy. Can't place that there, my lord. Nějaký fake, tyhle. Kurvová bašta. Bašta? Bašta. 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 Je to bašta. Jsou nějaký ty bašty nebo co? Můžu vyzkoušet. Musím aspoň stavět na to, ty. Stone stocks too low, my lord. Aha, švinky mu to slouží. Nevadí. Tak, na sadu jak. Počkej, proč mám takový věc, ty? Než to přijdili. Přijím jedenkrát. Oh, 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 oh. Sentiment is warm towards you, my liege. Onem, dávejte. Dávejte tam, onem, onem! Dobrý. Jo, hele, už to vypadá líp takhle. Oh, těch se jich tam žene. No, tak nechoďte furt a budu spokojený. Koupím vám nový kostel, přijďte. Ne, dávajte mi, jo, tak, stačí. Počet dostupných vesničanů, aby to nebudování k dispozici. A co je nabídka. Na se tady to vypadá grafika na ultra, tak to mě celkem zklamalo. A nic. Ah, tady je sucha starosti. Korbelem v ruce, ty. No. Já máme pivečko, kde máme pivečko? To mel. Šnel. Prodáme něco? Kolik máme? Kolik že stojí ten kozetel? Ano, z. To je jako kostel. Já to je země žida? Ne, kostel. No já teďko prodal kamení. Jsem vůr. Veste kameňáci. Už něco veze. Se kámen do skladu. Já nevím, kolik mi ho tam dá. Ale co, já koupím kámen. Tak. People are unsure of you, sire. A kam to půjde? People are leaving já the castle. Jsem na kopec, to zvolil, nebo... Jsem na kopeček. A něco mě píše na skladě. No, to se jako na sevě. Vyštvu. Protože přednější je let's play. A tak se najde místo. O, oh, tady je hezký místečko, ale to musí vykácet dřevo v blbci. A to tady zadám na práci. Ale no to... Být rychlejší. Už. Hledujeme se. Jehe. Ale tak tady to zase graficky udělali. Zajímavé. People are leaving the castle.
No, to právě zajímavé takhle. Stop to. No, nic. People are coming to the castle. Zahájí. Dáme... Už nějaký pivo? OK. Pivo. Takže bychom mohli postavit... ...krečnu. Takhle to mohla být takhle tady. Takže tam jsou baráky. Takže bych je zboural a postavil někdo nějaká tíše. Ale zase jich tam se... Když vypadni ty dětku, blbej. Pane. Tak. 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 To tam nejde postavit, to je jedno. Tak. Kde zbouří jedno. Hej. To je jedno. Tak. Tak už má jenom se jít tady na štěru, jak by to vypadalo. No. No, se nevejde, to je anglický, takže takto. Tady bude krčmička. No najednou nemáme dřevo, ty jo. Z toho pokakal. Ne, co to je? No jo. Koupím hromadu piva ještě. Ať máme co chlastat. Ty krásu. To je na skladu, jsem dlouho neviděl. Staj. O, když jsem u toho kupoval, mě koupím tu fondu, že spodit ty dřeva. Tak. No tak, krčma. Ne, takhle jsem to chtěl stejně. O ne, ne, ne. Ježiš, to je blbá kráva, utraťte jí. Ne, tady jsem nechtěl ty dveře. Ona to udělal špatně. Bože. Musíte být správně, tak.